Dnes natáčíme Čtení tě mění nezvykle po fotbalovém zápase. Byla to rozlučka s Tomášem Rosickým a protože vím, že Honza Koller má rád taky knížky, tak jsem ho pro vás tady aktuálně odchytla. Honza Koller je bývalý český fotbalový útočník a reprezentant. Svou sportovní kariéru začínal jako brankář a co by profesionál začal hrát za AC Sparta Praha. Hrál ale i za Borussia Dortmund, Anderlecht Brusel, AS Monaco nebo v ruském klubu Křídla Sovětů Samara. Byl hráčem legendárního týmu na mistrovství Evropy v roce 2004. Z 55 gólů je historicky nejlepším střelcem české i československé fotbalové reprezentace a je vyhlášeným hlavičkářem. Honzo, my jsme tady úplně tak jako velice čerstvě po rozlučce s Tomášem Rosickým a já se tě nemůžu hned zeptat na knížky, protože si myslím, že toho zápasu jsou ještě plný. Prosím tě, jak se vám hrálo v tom Lijáku? Tak já ten Liják miluju, takže mě se hrálo výborně. Já jsem vždycky rád hrál v dešti a samozřejmě pro ty lidi na těch tribunách to bylo horší. To se mi trošku litoval a naštěstí se ten zápas odehrál a všichni jsme si to, myslím, užili. Bylo to na vás vidět, já jsem to teda sledovala, musím říct, fakt jsem vám fanděla, byli jste skvělí a ty hned do 23. minuty dva góly, to je jako normálka, nebo? Ne, to není, to jsem sám byl překvapen, no, takže se to vydařilo i z tohohle pohledu a zase pro mě byla radost zase si oslavit nějaký gól s fanouškama před vyprodaným stadionem. Takže jsi plný adrenalinu a s tím adrenalinem nám můžeš říct, co rád čteš, jaké jsou knížky, které tě zaujmou? Když máš čas teda. No, tak teď bohužel se musím pokládat, teď už moc nečtu, ale dřív jsem hodně čet. Měl jsem rád hlavně nějaký kriminální případy, thrillery a pak... Takže tady je to správně vlastně. Přesně, a pak i jakový literatura faktů, co jsem hodně, nějaký třeba z druhé světové války, nějakých koncentračních táborů a to jsem měl rád. Čím tě vlastně zaujal zrovna tento žánr? Je to něco, co třeba sleduješ ve filmech a tak? Já jsem takový drsný, no, že mám rád takový tyhle ty drsné věci, no, nebo i knížky psychologické, takže to mám rád. No. Kdyby ses teďka měl vybrat nějakou knížku, která tě třeba ovlivnila život? Ty knížky mě hodně dostaly asi z toho koncentračního tábora, no, když jsem četl podle skutečného případu, kdy ten člověk prožil vlastně Osvětim, a tak to na mě zanechalo jako hlubokou stopu a ty lidi si tam museli prožít neskutečný peklo. Takže vlastně i takové to usebrání se do sebe, kdy jako si dokážeš že představit, co člověk prožívali. Že váží života a neřeší nějaký maličkosti, malichernosti, že tyhle lidi prostě co to přežili, tak prostě ty tam na nich to muselo nechat neskutečné následky.